chlapce, chlapce, na tebe, jo. Budu byste není chlap, tak mějí moment. To bych viděl. Po poločase se vyměníte, nebudete chytat dvakrát na jednom břehu. Budete chytat tic-tac, jo. Teďkon bude vlastně Miro řídit jména a podle jmen budete chodit. Budeme losovat. Takže máte 60. Tohle Uberhorn, krásný místo. Občas to musí klepnout. Usmívej se. Thank you.
z toho chlípka, ne? Ale to ještě, ale se usmíjí. Sada ver, tá aí, meu, ó. Vítias.
zvládne jako ten váš, ne? Jo, to normálně musíš jít tam. To si chytne ten poslední den. Ne, počkej, ten s ní potápí, ale do vody, jako jo. To by nám rodiče, ne. Novák Jan. Výborný. Hudek Milan. Ať je vidra! Vidra! Jak rozhodneš mu? Na lidí seš ty, vole. Máme opět Nováka a tentokrát to je Novák Zdeněk. Na třetím. Tak ani to není prosím. To víte. A ten pohár tam dám. Už jedete. Tak ahoj. Už se máme dostaný pár, že mi přijde. Boha, když si ho půjčit, to jsem si vystavil. Tak ahoj, futery. Ahoj. Aspoň body nějaká. Ty kratší. Tak ahoj. Na pátém místě se umístil pan Minařík. Já jsem měl dva radaši.